Krásný dobrý den, vítám vás u dalšího videa Kalimby na přání. Tak tohle je kalimba v ladění F-moll, což je naše oblíbená stupnice. Je to nádherná stupnice na rozjímání, je taková hluboká, meditativní, jemná, řekl bych až taková jako něžná, ženská. A je na velmi zvláštní a překrásné ořešákové kalimbě, která je z větší části světla, ale tady takovýmto pruhem tady, nevím, jestli můžu říct, prosvítá jádro, když je tmavé. A je to opět velmi, velmi pěkná kalimba a s docela netradičním laděním obecně, ale na našich kalimbách je docela tradiční, protože F-moll je opravdu krásná tónina. Pokud chcete slyšet nějakou další kalimbu, podívejte se do naší e-shopy www.kalimby.cz, vyberte kalimbu skladem a pošlete jí odkaz dolů do komentářů pod video, abych vám natočil další ladění, které jste ještě neslyšeli. Mějte se krásně!